Asi, že jsem úplně idiot, ty vole. Narodil jsem se brzo. V porodnici, vole. Měl jsem málo krve, vole, ještě jsem dostal od někoho jinýho, vole. Jsem mutant, vole. Vždycky jsem chtěl točit videa. Začínal jsem už, vole, v 11 letech, vole. Ze začátku to byly píčoviny, vole. Ale už tehdy jsem věděl, že prostě... Ze mě bude slavný youtuber. Jo, jméno. Martin, vole. Chodil jsem do školy, vole. Chodil, vole. A dochodil, vole. Instalatérem jsem se vyučil, ty vole. Šel jsem makat, ty vole. Ale i když uběhlo těch 10-12 let, pořád jsem chtěl točit video. Asi protože mě to baví. Já nechci dělat nic jinýho. Já pořád prostě věřím, že jednou to vyjde. Ne, nevzdám se toho. Vemte si třeba takovýho Goga, Viral Brothers, Kazmu, One Man Show, Jirku Krále, toho moc nemusím. Ti všichni to dokázali, tak proč já bych nemohl? Protože nemám čas. Musím chodit do práce. Přijdu z práce a už je tma. Já potřebuji točit ve dne, když je světlo. Další problém je v tom, že nevím, o čem točit videa. Kolikrát nemůžu v noci usnout, když přemýšlím nad videem, ty vole. To je hruza. Potřebuju scénaristu, ty vole. No poraďte mi, o čem točit videa. Dost, další otázka. Protože chci vypadat jako Kazma, vole. Ne, prostě já potřebuji nějakou image, vole. Jsem zhul, mám úplně červený oči, ty vole. Ne, to je prostě marný, vole. Ne, prostě je to dobrý, vole. Ne, jako je to pravda, ty vole, ty brýle jsou fakt na hovno, vole. Jo, ty vole. Jo, ty krávo, vole. Mám jeden prst, vole. Tvoje vady, vole. Moje největší vada, vole, je ta, že neumím točit videa. Prostě každý snad má nějaký vady, ne? Teda teď jsem si vzpomněl, ještě najdu vadu, ale... O ty nechci mluvit.